Dalším hostem je Petr Vostárek alias Čiči Tornádo. Petr Vostárek alias Čiči Tornádo, my se známe ze soutěže Československo má talent. I když takhle zblízka jsem vás tam neměl. Jste větší takhle zblízka. Ale připomeneme si, my tady máme kus vašeho vystoupení z talentu. Tak si to připomeneme. Tak když nic jinýho, tak aspoň má člověk takovouhle show, ne? No přesně tak. Že jo? No, já musím říct, tak to nám stačí, on to každý zná dneska už to. Ale na mě vždycky působilo velmi silně to, jaký drive jste tomu dával, že jste měl takový nasazení a přitom to mělo nadsázku. Bylo vidět, že si z toho děláte taky srandu. Ano. Ale jak jste se k tomu dostal? To nemuselo být tak jednoduchý, ne? No, to vůbec nebylo jednoduchý, protože já jsem přišel vlastně do Prahy s tím, že jsem se tady chtěl prosadit jako tanečník, jelikož mám vystudovanou baletní školu, ale bohužel díky tomu, jak vypadám, díky tomu... Pardon, jak vypadáte jako normálně nebo teďko? No, samozřejmě, jak jsem vypadal normálně, byl teďko jsem... Teďko jste jako Tina, ne? Ano, teď... Je jsem... to Tina, poznal jsem to dobře. Tak někdo říká, že vypadám jak Jiřina Bohdalová, teda, no, ale... To nevím, já teď nevím, co s tím. Takhle, já protože paní Jiřinu znám, ona má určitě o fous menší hlavu. Teďka záleží do jakého rozměru teda, no. No, ale no, vypadá to jako taková zimní Tina. Macatá taková, jako Tina pořádná, no. No, no a to je no, dobrý. No, ale tak... Pardon, já jsem vám do toho skočil. Vy jste říkal, že se nemáte, jak vypadáte, tak no. Já jsem si to neodpustil trošku tu Tinu, ale... Takže to byl problém, že jste chtěl... Vy jste vystudoval baletní školu a chtěl jste se tady chytit jako taneční. Ano, přesně tak. Dělal jsem dokonce dva konkurzy, kde teda řekli, že jsem výborný, všechno, ale nezapadám do toho konceptu, protože jsem poměrně malý, mám jenom 1,72 m a jsem hodně chlupatý, což vlastně jako na obrazovku normálně není tak jako únosný. My to tady vítáme. No. Jak nemá chlupy, tak se sem nedostane do pořadu. Ale že jste moc chlupatý, vám řekli. Jo? No ano. Tak jste měl říct, to je tím, že je zima. Já na jaře vylínám a bude to dobrý. Ne, ne, tak samozřejmě, že tam hlavně šlo o tu výšku, protože většina těch tanečnic byly větší než já, takže jako já bych tam spíš vypadal jako... No. A to víte, že třeba právě na Slovensku travesty show je daleko míň a skoro vůbec ne proti Česku třeba. Mm-hmm. A jak je to dneska v Česku? Už je to trošku jaksi akceptovanější, nebo pro řadu lidí je to pořád nějaký zvěrstvo? Je to tak? Tak jako já bych neřekl přímo jako zvěrstvo. Pro ně spíš je to druh zábavy, který nepatří třeba na veřejnost. Ke slušným lidem takzvaně. No tak myslíte si, že ten, kdo chodí do klubu, je neslušný? Ne, já si to, já vám to neříkám. Já říkám, že to máte nadpis, že my slušní lidé, jaksi pokrytecky, měšťácky, travesty. Ne, já sám proti tomu vůbec nic nemám. Naopak, já myslím, že... Travesty show dneska jsou jedni z mála, který ironizují show business. No přesně tak. Nikdo jiný to celkem nedělá. Že jo? Tak snažíme se samozřejmě. No ne, ale a jak jste si našel teda to působení v tom travesty? Jo takhle, no tak právě, že když jsem přišel do té Prahy a bohužel jsem nemohl dostat práci, tak mě oslovili na gay diskotéce, kde vlastně zakládali první travesty soubor v České republice, to bylo v roce 1992, jestli bych tam nechtěl účinkovat a najali mě jako vlastně oficiálně prvního českého travesty tanečníka. Aha. Takže já jsem vlastně začal jako travesty tanečník, takže jsem tam dělal Labuť jezero a podobně takovéhle ty věci, až po čase... Ještě travesty klasiku. Tak jsem travesty klasik, že už dělám ty zpěvačky a podobně. No. Myslím se, já se v tom tak nevyznám samozřejmě, ale kdo tam je hlavně v travesty? Tak tam jsou gejové. Ano. Pak jsou tam... Transsexuálové. Transsexuálové. Ten rozdíl mezi transsexuálem a netransexuálem?
Tak jako transexuálové jsou samozřejmě lidi, kteří mají psychicky založeno to, že jsou 100% ženy. Takže tím pádem oni vlastně travesty show využívali vlastně v době přestupu, kdy před operací, kdy se začaly měnit fyzicky, tak pro ně to byl zdroj příjmu, než se z nich staly 100% ženy, aby mohli pracovat normálně, protože v civilním zaměstnání by zaměstnavatel normálně neakceptoval, aby se mu najednou z muže stala žena během jednoho roku. Jako. No akceptoval, aby měla... To by akceptoval, aby měla nižší plát, že jo? Na tom viděl a řekl, Jardo, s ohledem na to, že z tebe Zuzka, tak ti snižuju plát. No, tak počkejte, tak jsou tam gejové, transexuálové. Ale jsou tam i heterosexuálové. A jsou tam heterosexuálové? Jsou. Ale ty tam asi nepatří k těm jako šikovným, ne? Já myslím, že oni to potřebuje trošku. Právě naopak, jako jo. Heterosexuálové jsou hodně šikovní. No nemyslím, ale v travesty show. Jo. Jinak já proti heterosexuálům nic nemám. No. Tak samozřejmě, že tam... Heterosexuál v travesty show mně přijde divný, jako no. Ne, tak samozřejmě, že třeba gay, který je trošku feminý, tak se líp učí chodit třeba na vysokých podpacích, lépe se líčí a podobně, ale tak jako znal jsem manželský pár, kdy manželka líčila svého partnera nebo manžela teda a chodila na jeho vystoupení, hrozně se jí to líbilo a bylo to super. Jo. No, tak. A počkejte, teďko třeba, jak vy si vyberete, co budete zpívat nebo co budete imitovat, to je... Vaše volba, že si uděláte číslo a pak s ním vystupujete, nebo se to domlouvá v rámci show třeba, kterou děláte? Tak samozřejmě, že každý musí být nějakým způsobem typově podobný k daný zpěvačce. Takhle jste dospěl k Tyně, jo? Tak já dělám Tynu po 20 letech, jo? Takhle Tyna bude vypadat za 20 let, jako vypadám já. Vlastně, co má Tyna před sebou? Ano, přesně tak. To je docela dobrý nápad. To můžete dělat kohokoliv totiž. A ještě on má naději, že to dopadne třeba dobře, že jo? No. Dobře, ale tak vy jste si vybral Tynu, asi máte rád jako zpěvačku. No, ne? Samozřejmě miluju jí. To je totiž na tom důležitý, že, jak jsem si všiml, ty travesty to sice ironizují, ale vidět, že to ve své podstatě mají strašně rádi, že? No, taky to není pravda. Ne? Protože vlastně je to show business, takže vlastně člověk dělá písničky, které se líbí publiku. O tom to travesty show je, takže já třeba i dělám písničky, které normálně si doma nepustím. Nebo a dělám co třeba zpěvačky. Nemáte rád a musíte to dělat? Jste se úplně zapířil. Ne, co vám leze na nervy, ale musíte to hodit, protože lidi to chtějí, no. No, tak třeba Helenku Vondráčkovou. Musíte dělat? A to máte jinou paručku na to, ne? No, tak dělával jsem jí, teďka už ne. Teda. Teď už ne? Tak to vás nebralo a ještě něco? A tak samozřejmě těch zpěvaček poměrně hodně, ale myslím si, že k úctě k ním by se to nehodilo. Jako to říkám. Máte pravdu. No, ale tak jako rád děláte Tynu. Tak nejenom Tynu, tak já dělám hromadu zpěvaček. Jako. No. A nejenom zpěvaček, tak jako travesty show není jenom o tom dělat zpěvaček. Já tam se dělají i zpěváci samozřejmě, když jsou hodně extravagantní, takže se prostě paroduje Freddie Mercury, Petr Kotwald a podobně. A dělá... Řeknete Mercury, Kotwald, tak je to vymezené. Tam už se mezi to vejde všecko. Tam jde jenom o to nesplést si to a nemít kostým na Mercuryho a dělat Gotval. Ale, tak oni dělají mluvený slovo, jsem viděl. No, samozřejmě. I mě dělají, že jo? Ano, ano. Viděla jsem. Prosím vás, jak to máte s těma rodama, tak teď jste řekl viděla jsem. No. Tak bych chvíli tak a chvíli onak, nebo jak je to? Tak jako asi takhle, normálně během show mluvíme v ženském rodě, protože by bylo asi nepřirozený, když tady vypadám jako dokonalá dáma a mluvila na vás v mužském rodě. A mě to baví právě. Jo. Tady dáma v mužském rodě nemluvila leta. No ale jako většinou třeba v civilním životě, tak jako v civilním vůbec ne, to tam normálně jsem za muže, ale třeba v zákulisí s mými fanoušky se bavím normálně v mužském rodě, protože mi to připadá přirozený. Samozřejmě záleží na tom travesty umělci, jak on se cítí, proč to vlastně dělá, tu travesty show, takže ten mužský, ženský rod to prostě, jak to prostě z ty pusy vylítne. Jak to vylítne? A v civilním zaměstnání vy děláte co? Já dělám na letišti u spediční společnosti, že posílám zásilky v letadle. To taková kancelářská myš, jako hraju si, že jsem důležitý za počítačem. Jo? No. A tam chodíte pořád jako chlap, nebo občas chlap, občas žena?
No tak jako samozřejmě chlap, no tak jako. Tak samozřejmě patřím tam mezi nejoblíbenější osoby na celém letišti asi, jo. Takže no samozřejmě a občas je faktem, že mě tam i viděli nalíčenýho. Když třeba jsem pospíchal někam na show, tak jsem se musel třeba přebít v kanceláři a to byla docela sranda, no. To Čičí tornádo, to jste si vymyslel sám? To... No, samozřejmě. No samozřejmě, to není tak samozřejmě, to je hezký, že jste si to vymyslel sám. Tak jako transky se nerodí s jménama, ty si musí vymyslet. No ale vy jste si myslel Čičí tornádo, což je pěkný. Jo, tak děkuju. No, tak výborně to odpovídá tomu vašemu natyrelu bych řekl. No ale tak základem vaší práce je playback, že jo? No tak taky nemusí být. Zpívá se i naživo, třeba v zahraničí je to poměrně běžný, jo. Že prostě transky už zpívají vlastní písničky. U nás zatím k tomu nebyly tolik podmínek, ale třeba já osobně jsem už taky naspíval písničku a jako byla docela i úspěšná, no. Bohužel jsem nenašel žádný producent. Vy jste musel být žralok, abyste měl šanci. Nebo nějak nebezpečné, a pak by ho to zajímalo. Ale dobře, a vy máte takový přehled, co se děje ve světě transek jako celosvětově? Je tam nějaký trend, vývoj? No tak samozřejmě, že trend je v poslední době jako poměrně... Jak je to celkově? Ubejvají transky, přibejvají? Tak, v českých luzích a hájích spíš ubývá. Ubývá? Je faktem, že teďka už přichází taková nová generace těch nově začínajících, kteří se chtěli prosadit, ale teďka je stagnace travesty show, takže u nás to tolik nefrčí. Travesty show, já myslím transsex. Transsexuál. No, celkově, jak je ten stav právě proto, jestli je dostatek interpretů. Nebo účinku lidských, myslíte teda? No tak jako, myslím si, že jich je hodně. No ne, ale já myslel, že máte nějaký přehledy mezinárodní nebo něco. Tak jako já... Já jste říkal, je venku trend, tak jsem si říkal, jestli to nějak sledujete, nebo máte nějakou organizaci, která to sleduje. No samozřejmě organizaci máme. Já jsem registrovaný dokonce jako v mezinárodní organizaci Drag Queen International a myslím si, že těch lidí je čím dál tím víc, protože to je jeden z mála druhů umění, kde opravdu člověk může být sám za sebe a nebo může dělat, koho chce a užít si to. Jo, že ano, v dnešní době se prosadit svým druhým uměním je strašně těžký, protože jich je poměrně hodně. A tohle je takový... Dobře, a vy teda, když se nějaké nacvičíte třeba tu tynu, tak bychom to zkusili, víte, co já bych chtěl zkusit? Já chtěl zkusit, abyste to zkusil v sedě. Vy máte nacvičený, to znám dobře, z talentovky tady, ten pohyb a všechno krásně, ale takhle v sedě, že byste spustil tynu. Já bych vám dal mikrofon, pustíme vám playback, máme to tu, doufám. A v sedě, že byste to zpíval jako mě. To je stejně, jako kdybyste chtěl prostě svázat kanára, to nejde. Já miluju vázání kanáry. Jako jestli něco je moje hobby vázat kanáry. Byste viděl doma. Jeden svázaný kanár vedle druhého. No ne, to právě je. Tak já vás znám, to je perfektní, to vaše vystoupení a ten playback. Ale tohle by mě zajímalo, že bychom vám pustili ten playback, já vám dám mikrofon, že to je nezbytný. A že byste na mě spustil tu tynu takhle v sedě, jako takový intimní provedení. Ale to neříkejte dvakrát, jako. Pozor, jako intimní. Řekl jsem tučně jako intimní. Jo, zkusíme to. No tak dobře, no. Tak já vám dám mikrák a oni nám pustí tady playback a hned až vám. Time.
Petr Vostárek. Alias Čičí Tornádo. Čičí, dělal jste to krásně.